Teď si dáme teda tu poslední kategorii, která se jmenuje Kam zmizel ten starý song. Kolega vysvětlí. Budou tady dva hráči, jeden z nich bude moderátor určitého pořadu a druhý bude slavná osobnost. A moderátor se slavné osobnosti bude ptát na jeho oblíbené písničky z dětství a ty potom uslyšíme i my. Výborně. Takže poprosím o dvě židle. Jedna, druhá. Já se vás zeptám, kdo bude ta slavná osobnost jako její povolání? Povolání Chuck Norris. To je už povolání. Už je to povolání. Matematik. Děkuju. Bude to matematik. Světoznámý matematik. No, kde kdo je dneska celebrita, že? Budeme tomu... Poprosím, aby byly tři songy. A poprosím hráče, aby se připravili. Václave, vítejte. Vezměte židli. Díky. Vážení posluchači, vítejte u pravidelného pořadu Kam zmizel ten starý song. Já tady vítám Václava Kladnášku. Vy už asi víte, je to člověk, který je nositelem Nobelovy ceny. Dnes jsme si ho pozvali, aby zavzpomínal na to, co poslouchal, když mu bylo méně jako 35 let. Václave, kdybyste mohl na ty svoje začátky, když vy jste ještě vysedával po kolejích, vzpomeňte si na nějakou píseň, která vám utkvěla v paměti. No víte, ono... Já jsem nikdy moc nevysedával, ale... Václave, zkraťte to a řekněte na to písničku. Maminka mi vždycky pouštěla do dneška pouští pobědu lidovou píseň a? Od Jindřicha Filiška. Ano, Filiše, pamatuju. Zelený měsíčku na louku svič. Jasně. Pojďte se to pustit, máme to ve studiu. Zelený měsíčku na louku svič. Na louku sviť. Zelený měsíčku ozař mou zniť. Zelený měsíčku sviť jen dá. Zelený měsíčku, čeho bych se bál. Zelený měsíček svítí na louku, já zpívám na palouku. O zeleném měsíci, o lese, o tom, jak na mě zírají zajíci v pačese. Svíť, zelený měsíčku, svíť. A zále, tam byla nádherná, nádherná. Václav, vy jste pak byl, jestli si dobře pamatuju, asi rok a půl ve Francii, konkrétně v Paříži. No, byl, abych to zkrátil. V Paříži jsem pažil a hlavně v takovém jednom jazzovém... To byly moje takové rebelské leta. V jazzovém klubu pro důchodce. Pouštěl tam ten... Něco vám utkvělo. Jo, jo, písnička jazzová. Pro... A dál? Pro Marie se to jmenovalo. Čili Pour Marie. Ano. Pour Marie a Čes. Přesně tak. Václave, mám to tady. Bonite, mesdames et messieurs. Six cents hommes pour Marie. Pro návštěvníky dnešního večera budu zpívat česky. Marie,
kdo dnes z tebe upije. Marie, Marie, kdo dnes večer z tvého nitra upije. Nebudu to já, nebudu to já, bude to ten bastard. Nebudu to já, až přistihnu ho, čeká ho krutý macht. Bude to horší, než když dobývali Bastil. Až zabiju ho, tak se do jeho hrobu, ty víš co? Ty víš co? Ma Marie. Jo, Paříž, Václave. Já jsem ale ano? Nikdy nevěděl, to jak tam pívá, víš co, nevíte to vy? Samozřejmě vím a nechám si to až na konec. To pro mě byla vždy neřešitelná rovnice. Naštěstí pak přišla ta Nobelovka. Já si vzpomínám, že vy jste si na tom Nobelově předávání cen nechal zahrát jedním cen. To je pravdu, když já se to stydím vyslovit. Řekněte do vás, ale teď můžete. Bylo to takové prý trochu nemístné. Ano. Trochu funky. Ano. Trochu taková živější hudba. Ano. Jmenovalo se to, pokud si dobře vzpomínám. Ano. Na dobré vlně. Na dobré vlně. Funky. Tak to má. Vlna už se blíží, něco mě tu tíží. Vlna už se blíží, zahalí tě vlna. Už se blíží, tvé šaty tě tíží. Dolů. A stoupnout si nahoru. Budeme tu spolu, až dáš šaty dolů. Poletíme oba vzhůru. Vzhůru. Bez šatů půjdeme vzhůru. Thank you.
ti pokryj. Vážení posluchači, to byl Václav. Třeba umání červení politáci!